Mám pro vás 6 volejbalových pravidel a rád od světoznámého volejbalového trenéra Julia Velasca, které vám pomohou stát se lepším hráčem. Pojďme se na ně podívat. Ahoj, zdraví vás Jirka Popelka. Na mém YouTube kanále naleznete volejbalové rady, tipy a cvičení, které jsou z mých zkušeností nebo od nejlepších světových volejbalových trenérů. Možná někteří z vás neznáte Julia Velasca, nevíte, kdo to byl a kdo to je, tak vám ho v krátkosti představím. Julio Velasco z Itálií vyhrál 2x mistrovství světa, 4x světovou ligu a stříbrnou olympijskou medaili v Atlantě 1996. Mělo by se říci, že pod jeho vedením vládla Itálie v 90. letech světovému volejbalu. Nedávno pozvedl volejbal v Iránu, kde ho uctívají jako boha, a nyní řídí mládežnický volejbal v Itálii. Julio Velasco byl také trenérem české mužské volejbalové reprezentace. Když jsem byl jeho výběru, tak jsme hráli v roce 2002 mistrovství světa v Argentině. Byl to přísný trenér, nic nám nedal zadarmo a přivedl do naší reprezentace 100% profesionalismus. Dalo by se říct, že od nás vyžadoval, aby jsme hráli volejbal pokaždé na 100%. A také to byl jediný hlavní trenér, který vedl rozcvičku a každý cvik předváděl, což jsem u žádného jiného hlavního trenéra nezažil. Pojďme si nyní představit 6 základních schopností jednotlivce vedoucích mistrovství. Ne všechny zápasy se vyvíjí podle našich představ. Někdy nás soupeři přehrávají a je potřeba na to reagovat, změnit hru, adaptovat se, protože pokud bychom tady to neudělali, tak ten zápas můžeme prohrát. Volejbal je komplexní sport, nejen síla a technika rozhoduje. Důležité je nastavení mysli tak, abychom se neuzavřeli, aby jsme pořád byli připraveni se učit. Ať už je to prostě malá věc nebo velká věc, je důležité se pořád učit a nezáleží na tom, jestli jsme mladí hráči nebo starší hráči, učit se můžeme pořád. A tady to byla jedna z pravidel, který nám Julio Velasco pořád vštěpoval do hlavy, protože z každého míče se vlastně můžete poučit. Žádný zápas není prohraný. Určitě jste zažili spoustu zápasů, kdy se vám zdálo, že ten set nebo zápas už se nedá vyhrát a nemůžete ho vlastně získat. Ale pokud neprohrajete poslední 25. bod nebo 15. bod v tiebreaku, tak žádný zápas není prohraný a je potřeba se nevzdávat až do posledního míče. Jde o podobné pravidlo jako předcházející. Spousta míčů se vám bude stát ztracená, budete si říkat, tenhle míč už nemůžeme vyhrát, tenhle míč je v háji, ale tento přístup Julio Velasco neuznává a ví, že každý míč je možné vyhrát a je potřeba o něj bojovat až do konce. Pokud si myslím, že v tréninku budu trénovat na půl plynu a v zápase mi to půjde tak, jak bych si představoval, tak se mýlím. Například já, když jsme trénovali s reprezentací a nechtěl jsem skočit nějakou hrbičku, tak Julio si toho hned všiml, vzal pár míčů a já jsem potom leštil podlahu. Proto je potřeba a důležité, abyste produkovali kvalitu a trénovali naplno i v tréninku a nejenom se soustředit na zápas, a také zápasu musím podřídit svou přípravu. Julio Velasco je jedním z nejuznávanějších světových volejbalových trenérů. Jsem moc rád, že jsem pod ním mohl chvíli pracovat, ale i vy se můžete poučit z jeho pravidel a rad a stát se lepšími hráči. Mějte se fajn, ahoj.